Dobrý den, vítejte u videa, kde si ukážeme, jak se dá s programovacím jazykem Python pracovat v cloudu, aniž byste si museli cokoliv instalovat u sebe na počítači, a využijeme k tomu Anaconda Cloud, který má tu výhodu, že má v sobě zaintegrovánu od července 2023 umělou inteligenci. Takže jdeme na to. Já se tady zmenším. Na anaconda.cloud si můžete zdarma vytvořit uživatelský účet. Určitě to každý zvládne, já už jsem si ho vytvořil, takže já se jenom přihlásím. Mám tam heslo, ale můžu se přihlásit i přes Google, tak to udělám. Tak a po chvilce čekání tady mám takovéhle přivítání, takovouhle úvodní stránku, a tady si vyberu, že chci pracovat online a spustit notebook. Ten notebook, to je takové prostředí pro práci s Pythonem. Po chvíli čekání nám naběhne na výběr různé verze Pythonu, které chceme použít. Je to v podstatě pro tuhle chvíli jedno jsem vybral. A tady vidíme zápisník Pythonu a tady napravo je Anaconda Assistant. To je ta umělá inteligence. Můžeme to zapínat nebo vypínat. Já si to tady trošku asi zvětším, jak tady vidíte. A jako takovou motivační úlohu si vyberu tady z knížky Úvod do systémové biologie modelování proteinů. Budeme modelovat současnou produkci a degradaci proteinů. Vezmeme třeba takový jednoduchý případ, kdy ten protein je produkován konstantní rychlostí a degradován rychlostí, která je úměrná množství toho proteinu. Zkusím, aby všechno za mě udělal ten Anaconda Assistant, to znamená, já tam slovně popíšu, o co mi jde, a počkám si na výstup. Takže můj dotaz je, nebo můj úkol je, mé zadání je vytvořit model současné produkce a degradace proteinu, produkce konstantní rychlostí a degradace rychlostí uměrnou množství proteinu. Tak a tady máme odpověď, když se na to koukneme, tak ta diferenciální rovnice je dokonce sestavena správně. A tady je potom kód, který nám vyřeší tu diferenciální rovnici pomocí funkce odeInt a vykreslí to řešení. Důležitý je, že ta umělá inteligence neumí přemýšlet. Ona nám poskládá odpověď, která se jí zdá pravděpodobná, ale to, jestli to je opravdu správně nebo ne, to musí posoudit člověk, který tomu rozumí. Tak tady to správně je, můžeme si to vyzkoušet, ale jedna věc se mi tady nelíbí. Tady ta funkce je zastaralá, nověji se používá funkce solve IVP, takže si vyžádám použití tady této funkce. A ještě bych třeba chtěl, ať se mi ty data nejdřív uloží do tabulky, abych s tím mohl dál pracovat, a tu tabulku potom vykreslím. Tak tohle už vypadá příjemně. Možná bych si tady raději vyžádal použití tabulky z balíčku Pandas, který je na ty tabulky specializovaný. Takže sice s překlepem, ale odpověď máme, takže zkusíme si to tady spustit tlačítkem Run in Notebook. Tady vidíme spuštěný ten kód. No, není to úplně ideální, protože když si zobrazíme tu tabulku, tak ten časový skok je příliš velký. Tady je časový skok malý a potom je 1 sekunda, 7 sekund, 10 sekund, čili potom ta křivka vypadá jako lomená čára. To se mi určitě nelíbí, ale můžu si tady tohle to třeba smazat, ať mě to tam nezavazí, a vyžádám si opravu.
Takže zadávám použijí jemnější dělení času. Ještě si všimněte, že teda ten Anaconda asistent komunikuje v češtině a i když tady udělám nějaké překlepy, třeba tady k panda jsem přehodil písmenka, takže tomu rozumí. Tak tady toto už vypadá líp, možná ještě tady vyšel řádek, který je hodně dlouhý, tak si vyžádáme nějaký přeformátování kódu, ať žádný řádek není delší než 60 znaků. Tak a teď už by to mohlo být ono, takže já si zobrazím jenom ten zápisník. Tady mám naimportovány knihovny, tady pravá strana té diferenciální rovnice, tady jsou zadány počáteční hodnoty, počítáme na intervalu od 0 do 10. Vidíte, že vlastně ta křivka je pořád rostoucí, ona by se ta koncentrace měla časem ustálit. Tak když si ten interval třeba zvětším na 30 nebo na 50, tak jde opravdu vidět, že ta koncentrace nebo to množství směřuje k rovnovážnému stavu. No, tady mám potom ten příkaz na řešení, tady mám uložená data do tabulky, takhle si ji můžu zobrazit. Ta tabulka má 1000 řádků, dá se to třeba jednoduše vyexportovat do Excelu nebo do čehokoliv jiného, pokud potřebujeme. A tady je potom vykreslená ta tabulka, vykreslený data z té tabulky. Některé věci nejsou třeba úplně ideální, tady k zadání těch mezí, odkud kam se počítá to řešení, tak to je v proměnné té span a data z té proměnné se potom použijí k stanovení, pro který hodnoty chci určovat hodnoty řešení. Tady by se to dalo zkrátit třeba tady tímhle tím způsobem, aby to tam rozbalilo, jo, ale ta hvězdička musí být na začátku, aby to tam na tom daném místě rozbalilo tu proměnou. Možná ještě šikovnější je si tady tohle sto uložit do nějaké nové proměnné, třeba té, a tam patří rovná se, já si tady přepnout klávesnici, ještě jednou. No, tak tohle je možná takový příjemnější kód, ale funguje teda i to, co nám přímo vygeneroval počítač. Úžasné. No a když bychom potřebovali podrobně vysvětlit, co který řádek dělá, tak si taky můžeme vyžádat pomoc toho Anaconda asistentu. Tak vidíme, že odpovědi se nám dostalo. Sice to není řádek pořádku, ale takhle to vysvětlit v logických blocích, který patří k sobě, tak je to možná jednodušší. Takže to bylo tak v rychlosti na seznámení a člověk se programovat a zpracovávat data naučí jedině tak, že si to zkouší. Takže zkoušejte, bádejte, experimentujte a hodně zdaru s Pythonem.